on pak přiveze ještě pana Pešla, což je absolutní ESO z Ridingu. A ten vám převede tak odpovědět. A teďka se mi to trochu protáhne, rozcvičí, a pak už sledujte, co nám předvede. Takže Milda Vlčo, prosím vás, je to Lučiňák, ale to nevadí. My ho i tak máme rádi. Pozdravte ho potleskem! Ahoj! Takže jestli mašinu, vidíte, ta mašina jako není úplně obyčejná. Takový ty padáky, jak se tomu říká, co tam z boku vidíte, tak ono se to podle toho názvu nabízí, že to je napadání. Ale Milda nepadá. A když spadne, je to schválně. To jako berte, že to je součást programu. Není to prča, nevím, jestli má Hondu, nebo co to má, jako tu původní mašinu, ale celý ten rám, který vidíte, ten zeleno-stříbrný, tak celý dělal on, ty řídítka, všechno, musí si takhle zavřít. To nejdeme z toho. Já myslím, že umí jezdit i popřední, mají pozadní, stoupne si na motoru, uvidíme. Prosím vás, to není nervózní, tak uvidíš, nemusíte mít strach, na každé straně dráhy vám projede, uvidíte ho. A já si pak s ním udělám samozřejmě rozhovor krátký, teďka ho necháme ještě se pořádně protáhnout. Je dobře, že mu manželka Anička vybrala rifle na dnešek, takže to má čistý. Pozdravíme ho znovu potleskem. A já teďka už si pomalu, vidíte to už, teďka mu to rozdělá jenom přední vrta, jak to zvednu kuda, nebojte, nic se mu nestalo. Já mu tam pustím nějakou muziku. A Milda samozřejmě jede bomby a chce vám ukázat i, že se nebojí lidských kuželek, takže si vybral svoji maminku, manželku a přítelkyni od servisáka a ty pak použije ne jako živé terče, jako živé kuželky. Na zadní pojďmi! Zatleskejte mu! To není nějaká legrace, ty rychle po zadní, kterou by každý a takhle pomalinku. Musíte ho vytleskávat, jinak on bude marný, jo? Musíme vždycky, když se mu něco podaří, zatleskat hodně, a když se mu něco nepodaří, tak úplně brutálně, jo? A může se smát, to nevadí. To chvilku zahřívá, samozřejmě, nebojte. Asi mu došel benzín, počkejte, David co řekne? Tak já jdu za ním, jo? Doufám, že mě dá po hlavek, ty vole. Neřekl jsem, chci se představit? Ahoj! Ahoj! Mám vám zaspívat nebo zarecitovat? Vy asi chcete vidět, jak se z toho hulí, jak to zbere. Petr vás vidí. Brát trošku hůř, to říkáte. Bokem. Takže ještě jednou, zahřejte mu, zatleskejte, Milda to zkusí pro dnešek s helmou, jeho ženy to zkusí bez helmy, ale až za chvilku, jinak budou součástí toho programu, takže pořádný rachot, nejen od motorky, ale i od vás. Pojď, Mildo! Já to neumím komentovat, ale budu improvizovat. Tady si hodil drifting taky, pozor, teďka stoupil na mašinu a jde pozadí, jsem se lekl, že letí přímo na starostu, to by byl atentát, ten bude až o půl druhé. Tam to zase otočil svikem, teďka to veme asi na předek, dívejte, no, trochu mu to prejklouže, viděli jste to teďka, ale dobrý, ustál toho, takže se ještě nebudeme spát, pozor, jedna noha nahoru, docela blízko těch betonů, ale on se toho nebojí. Hezky, zatleskáme! Nohy nahoře! To je frajer!
A ta motorka něco váží, jo? Tak kdyby mu to ruplo, tak si myslím, že uvidíme nějaký třísky a snad ne z jeho ruk. A dívejte, a teďka je! Parádička! Oni mají smluvený signál, i ty děvčata nastoupí. Já doufám, že nebudou to nazvat zašklí, to tady nemůže. Až po 22. hodině, když tak. Ale to už tady nebudu, takže to je na vás. A Milda jde dál! Ano, vidíte, tak takovýto piskání, to jsou gumy prsty, ale Milda má mašinu v pořádku, protože jeho autoservis v Hodině patří k nejlepším v regionu. Přezouvejte, opravujte u Mildu, zákazníků má dost. Nádhera za dneska zase, budete mít ty roky úplně rudy dneska. Výborně, milí. Si napředek, hezky. Pojď. Můžete způvodit silniční motorky, ten motor je vysokohláčkový a Milda zahodil nohy. Asi už potřebuje odkrmit. Hezky, potles! Bravo! Nohy hore, tak pojď ještě nohy hore, zapal to! Hezky! Bravo! Tak tomu se říká omezitelně, pánové, to je, když to vytočíte do omezovače, což Milda dělá často. Velká rozeta na zadním kolu značí, že to je přebudovaný nakrátko, takže to asi nepojede 350, jak původní fabrika, ale za to bude rychle na zadním, rychle na předním, tak jak to má být. Milda tam předvede stojku. Ty kráso! Potlesk, pořádek! Já nevím, kdo z vás udělá stojku na zemi, ale udělal na motorce. Bravo! Ještě očí. On neví, kam jede, já bych řekl, že to je takový zadek. Co na to vede? Já mám pocit, že musíte být pořád v levou hemisféru, že jdete dozadu, což Milda asi má. Jde zase za náma, pravou bere, nebojte. On měl nějaký to vyprávění, ale mám to pak vyprávět radši, jo? Klasika, parádička. Výborně. Trochu mu dochází šťáva, pojďte ho podpořit, zatleskat pořádně! Bravo! Já musím být teplo v té bundy. Já nevím, proč si bere zimní bundu na takovou akci. Tak pojď tam, Mili, ještě. Obecních zaměstnanců Lutína, ten Lutín dobře reprezentuje. Fotbalisty nic moc, Míšovi se refletu, že? Aspoň ten náš Milán. Pojď tam! Tak to je slušný rekord. Tak. Pojďme ještě. Bravo! My jsme mohli pomalinku tady rozetnout šapitou. Nahoře by chodili polaně, aby tady jezdili na vršině, když nějaký zvířat. Hezky! Sice pár přepsů, tak taky máme, ale nejvíce na vystavování. Výborně, milí. Ajajaj. Jaj, zase skejte! A je rozložka, bravo! Pořádnej potlesk a hruto! Já mám takový adrenalin, že už se ani nebojím o vás. Ne, že bych se o vás někdy bál, ale... To auto tam má místo starosta, když ho zramuje, nic se neděje, Vildo, jo? V pohodě. Tam vepředu je to chudáčko. Tak co dáme
ještě, a zavávejte mu, zatleskejte. A teď to přichází Milda a jeho ženy. Nebojte, tohle číslo trénovali na papíře. Milda jim namaloval, jak mají stát, jak se mají usmět holky. Ukažte zuby, že máte všechny. Hezky, bravo, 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 bravo! Ohrozit sebe, to je normální, ale i svou rodinu, to si zapíšeme tady ve Slepinci, protože tady mírní, pohodlní lidé, takový věci. Dobře, tak to bude rozlučka! Oběhujeme potleskem! Tak to bylo nádherný! Je to blázen, těch bláznů je tady dneska moc. Skoro by se dalo říct, že můžeme přestěhovat Štemberek do Sletěnic, když tady vidím tolik bláznů, ale ne. Jsme blázen, klidná, pohodová. Léčivou vodu. A někdo mlčochem! Bravo! Mildo! Skvělý! Bravo! Bravo, bravo, bravo! Jediný, co nám chybí, je ten pád, ale snad se mu to nepodaří, snad to udrží dneska. Protože musí jít kolega, který přešel nejlepších jezdců vlastně v Evropě. Potlesk ještě jednou poznáte, ho to nabíjí. Když mu budete tleskat, on bude víc divočí. Stejně jak ty dričkáci. Tak to je nádhera, že nepršelo, bez taky mu to uklouzlo. Já nevím, kdy to končí, tak to bude prostě průběžně tleskat. Já si myslím, až ho začnou bolet ruce. To uvidíme. Ještě pojď, rozmotej to. Ano, na venkově je krásný čistý vzduch, přijďte se ozdravit. A teď ten největší potlesk, kdo to položil? Rychle tleskejte mu! Bravo, Mildo! Hurá! Hurá, ty hovátko! Pojď ještě k nám! Pojďte, tak nenecháme, jestli teda vyleze se mnou, já vám pomůžu, to zvládne taky. Já mu dám mikrofon, když já mi to stáhnu, to je dobře. Tak a teďka si ho ještě vyspovídáme krátce.